A Adam, my vás vítáme u nového videa! A i u nového. Dneska to bylo videa stojky. Hvězdy, my hvězdy ani moc neumíme. Možná nějaký flip. Já nějaký jo, flip. Já umím hvězdy. A tamhle to chci udělat dneska v hol. Čekej. Holklip, ne? Čekej, já nemám zaostřený. Jo, tamhle to chci udělat v hol. A lidi, stále se mě, proč se jmenuje on jenom Štěpán Pytlik? Ty se točíme my dva spolu. On se jmenuje jeho kanál, co jsme nevěděli, jak ho pojmenovat. Tak on dneska bude sám točit unboxing a nikdy natočím já sám video. Když si půjčím potrův mobil a přihlásil jsem se na jeho kanál, tak tam natočím moje video, že jo? Hej, a nebo ten unboxing bys klidně mohl dělat se mnou. Kolik? Ve dvě. Jdu k babičce, mohl bys jít se mnou. A kde bydlí? Víš, jak je to? Víš, že u tebe žili Němcové? Bude, včera říkala, to jsem jí říkal, že přijít nemůžu, že jdu s Luckou ven a ona říká, ať klidně přijdu s Luckou, tak to je jedno, jestli jdeš ty nebo Lucka. Ok, tak. Lidi, takže dneska bude unboxing. Kamu, to je moje bufofo tady ten. Unboxing, to se na něj lidi, tohle, my dva jsme bufofo. Já nevím, proč, ale my jsme jako kamoši už jenom nějakých týdny a tak měsíce. A to teda, ne. Vem si lidi, teda budeme dělat tu nějaký... Já dnesku si ten wall flip prostě, já jsem na něj nahypovaný. To je beko, akorát že takový layout beko. Ne, počkej, wall spin! O tam ten? Jo? Já tě to přiblížím, jo? Na 2x3. Lidi, a Štěpán se vás může klidně přidat do přátel, co budete chtít na Facebooku. Na Facebooku. Na Štěpán je nahypovaný. Pojď mi to, já dám stojku, zkusím na jedné ruce. Pajajo, kosek český, to se mi líbí. On nám dal like! Hoši, za to dávám stojku na jedné ruce. Podrž to. Dávám stojku na jedné ruce. PJ nám dal like. Můžu? Jo, jo. Co tam je? Oh, on nám čekej, fakt to napsal. On nám dal like, PJ. Oh, damn. Jo lidi, kdybyste neznali PJ, tak ho určitě odebírejte, jo. Hlavně se koukněte na to, na... Nevím, přes, nevím přesně, jak se to video jmenuje, ale vím, že to je nějaký, jak to, jestli vydrží den bez písničky Despacito. Jo, to bylo dobrý, to jsem... Kávu, a Despacito. Otevřel kávu, Despacito. Otevřel ledničku, De ball spina. Hej, jak děláme na to Lion Beko? Jsi narazil záda. Pojdem. Já jdu zkusit vyběhnout. A protože jsem nahypovaný. Hype! Ale žbejr, jo? Lidi, možná bude ještě někdy video v Parkour Horse Challenge. Jana. Teď to zkusíme. Už jsme ho dělali a já bych ho vyhrál. Já to jdu dělat kamerou! Ten tajn, ten na Mount Everest. Jo. Hej, já bych nemohl. Kdyby se mi tady něco zachytila noha, tam. A já bych letěl. Dívej, co zvalo pod tebou. To je sklo? Ne, to je led.
lidi by jsme našli les v takovém vedru. Jo, kávo. A to neříkej tomu, že to na toho mohu šlapnout. To je v tom... Šmejde! To na to zamrzlo někde. Kde? Kde někde to vytýkalo. Hej, to vytýkalo. Jo, tady stady je led, kámo, v tom. O jo. Lidi a... Kámo, to jsem nastal další. My jsme strašně rádi. Jo a jinak asi ukončíme videjko a nezapomeňte odebírat píš, že je, píše se jeho to, kanál P, U, A, I, tvrdé. A ty si dám dem. A u dalšího videa, zatím čus, teď to ukončíme tady depem. Pau, pozba. A u dalšího videa zatím... Zdar! Čus. Ne, to, já to neukončil, dobrý, už jsem to ukončil. Neukončil.